Hubert Pilčík převáděl lidi přes hranice do západního Německa, ale dřív než je převed, tak je zabil. Je to ještě daleko, pane. A už jenom kousek. Kde to? Aby nás nechytili. Některé své oběti zakopával blízko svého bydliště v pískovně. V roce 1951 objevila skupinka dětí hrajících si v pískovně nedaleko Třemošné lidskou nohu. Bylo zjištěno, že je to noha asi 30leté ženy. Jejím vrahem byl usvědčen Hubert Pilčík. Soudní proces s ním nebyl nikdy dokončen, protože se před jeho započetím oběsil. Já jsem to ještě tady. Co to je? Co to je? Co to je? To je noha. Jdeme pro maminku. A to praskoume. Po 55 letech si v pískovně opět hrají děti. Objeví ještě někdy další oběti Pilčíkových zločinů?